Tak velké překvapení, protože já už jsem měl tu čest tady jednou být. Takže jsem nečekal, že by si mě pan Kraus ještě pozval jednou, takže je to velké očekávání, velké těšení a já se prostě těším na show. A tentokrát všichni byli tak strašně tajemní, že představu nemám. Samozřejmě mám představu o tom, co dělám, tak předpokládám, že to bude něco z toho okruhu, ale vzhledem k tomu, že jsem lehce nebo až středně těžce hyperaktivní, tak toho dělám tolik, že opravdu netuším, na co se mě bude dnes ptát. A to je velmi dobrá otázka, kde bere nápady a energii pro svou práci. Dobře, a přednášení je víceméně celý můj profesní život, takže poprvé, když jsem šel k Janu Krausovi, tak to jsem byl ve větší trémě, než když jsem šel obhajovat docenturu před vědeckou radu první lékařské fakulty, ale teď vím, že to je celé příjemné, zábavné, takže nechci se rouhat, ale trém zatím nemám.